probíhá buddhistický obřad v restauraci Dongdo. Tak tady je můj pokoj. Čím se liší, Julie, takový pokoj vietnamské studentky od pokoje ostatních lidí? Liší se nějak? Můj pokoj se ničím neliší, jelikož jsem se tady narodila, takže to nemám asi nějak výjimečný. Asi nějaký jiný, nebo možná, že jo. Tady je ten znak, asi zase pro štěstí. A tady máme takový speciální kalendář. Tady máš normální čísla v týdnu, úplně normálně jako český. A pod tím máš jiný čísla a ty jsou čísla jakoby lunárního kalendáře. Mình sang đây được 3 năm rồi. Vì sao anh lại sang đất Tiệp sống? Mình muốn sang đây thấy bên này làm ăn dễ, nhưng mình bước chân sang bên này thì làm ăn thì lại đúng lúc thời buổi khó khăn nên làm ăn cũng không như ý muốn mình. Nikdy bych vlastně neopustila navždy vlastně Česko. Česko mi dalo vlastně všechno, vzdělání a vlastně zábavu i přátelé. Ale vlastně naopak nemůžu vlastně zapomenout na moji rodnou zem, kde mám vlastně příbuzný a další z rodiny. Alo, xin thông báo, anh nhận được chùm chìa khóa xe Viet, xin gửi lại quầy M222 gần điểm Phật đường chủ. Rồi, ok. Cảm ơn ạ. Jelikož jsme na buddhismus, tak tady máme buddhy. Tomu nerozumím, i když je to vietnamsky. Jinak tady je oltář. Každá rodina, asi skoro každá rodina asijská má vždycky oltářek se zesnulými. Tady mám dědečka a babičku ze strany matky. Modlíš se nějak? Třeba každý den nebo? Ne. To je jenom, když je nějaký den, když je nějaký svátek, nebo když dojde ke dni, kdy zesnuli. A normálně máme taky tradici, že kdo podniká vlastně v tržnici, a to se vždycky každý den, jenom se prosí, jakože, abych měla hodně peněz nebo tak. Mình nghĩ là nói người Việt mình thì là sang đây chỉ là làm ăn thôi, cần cù, không có ngày nghỉ, làm việc suốt nên làm việc ngày nghỉ mà chịu khó. Thì có như Việt Nam mình thì người ta cứ nghĩ là tất cả người Việt Nam mình sang đây là đều làm xấu những cái điều đó, nhưng không phải, chỉ là một số những người trong đó thôi, chứ người Việt Nam mình thì đâu có làm ảnh hưởng thì người ta sang đây là để làm ăn, để nuôi con cái, để sống bên này, để muốn con cái mình ngày sau này là sống như người con cái của họ ở bên này thôi. Jako ostatní z té nové generace Vietnamců, tak tady chci zůstat, studovat a i pracovat. A podle mě se ani nebudu chtít vracet do Vietnamu, jelikož je to pro mě jakoby cizí země. Tak tady vám dám ochutnat vietnamský cukroví. Tak teď to je sladko slaný a teď to nevím. Tak mě chutná víc teď to. Jardo, pojď, tady si vem. Jo, děkuji. A to jako piškoty, jo? Asi jo. Je to lepší než piškot. Piškot je bez chuti. Teď to je s chutí. Tak, no kousej. A řekni, jaký máš pocit. Dobrý? Jako sladký suchar. A kde to kupuješ tohle? V Sapě. To koupíš v jakýkoliv vietnamské tržnici. Asi v potravinách ne, že, ale v těch velkých tržnicích to je. Vietnamci jsou hrozně jako ke všem blízcí, že jsme všichni jako přátelský, jako k sobě, že jo. Protože Češi jsou takový, no prostě
Jak už to máme v té tradici, že je pro nás rodina všechno, že prostě nesmíme odmlouvat a tak u českých to tak není, že jo, tak tam je to úplně všechno v pohodě. No tak asi to je to odlišný, tak. Starší generace, tak oni tady jsou jenom proto, aby si vydělali a splatili dluh, který mají ve Vietnamu. To znamená, že všechny peníze, co tady vydělají, pošlou do Vietnamu. A až budou mít všechny splacené dluhy, tak zase odjedou do Vietnamu a nikdo z nich nechce tady zůstat navždy. Kdo by byl ještě jako český člověk v krámu od 6 ráno do 12 večer, že jo, to je trošku na hlavu, ale jelikož hodně lidí mají dluhy ve Vietnamu, a nebo chtějí podpořit rodinu a tak, nebo známým, tak musí. A dělají to rádi vlastně, není to jakože nějaký utrpení, ale dělají to prostě rádi, protože, jak jsem říkala, naše jako rodina je na prvním místě. Mình ở nhà cũng học một chút nhưng sang đây lại đi sang đây là làm luôn nên cũng không có thời gian học nên chỉ biết một chút để bán hàng thôi. Takhle se zapálí. Tady se to napíchne. Na to. A vždycky se. Mám sen, že až prostě budu mít dobrý finance, tak pojedu do Vietnamu a tam to nějak změním. Jelikož ve Vietnamu ono to je hrozný, jakože úplně, že na jedné straně tam umírají hladem a nic tam nemají a na druhé straně jsou hrozně zazobaní, bohatí. Tak já vám jdu připravit vietnamský čaj. To se dává do takových malinkých hrnečků. Je fakt nechutná, ale teď ten čaj si vždycky pije po jídle, protože ti to vyčistí krásně ústa, jak tou svojí hořkostí, že jo. A dospělým se podává čaj takhle. Vždycky takhle 2, takhle se to podává a vždycky se takhle ukloníme, jakože nic to, víš to. A víš, jak to podávám mámce? No, pojď si. Tak čau. Čau.